Dneska jsem tady, no, v Karviní jsme, jsem byl navštívit staronovou posádku, s tebou už jsem rozhovor dělal, ale máš novýho spolujezdce, tak mi ho představ, ještě jednou se představ, já jenom řeknu číslo 281, je to správně, tak povídej. Tak je to Slávek Pič, je tady z rodiny Pičů. Ale setkám krosařů a motokrosařů. No a zkusil to se mnou, začíná první rok, snaží se, je šikovnej a musíme bojovat. A prosím tě, nepeče ti na to, když je odpeču? Občas jo. Koukal jsem, že poměrně dobře jakoby držíš tempo s těma předníma špičkama. Zeptám se tebe, Láďo si říká, prosím tě. Slávek. Slávek, Slávku, prosím tě. Tvoje to letos první sezóna, nebo jakoby na sadě někdy jsi seděl? Na sadě ne, já jsem jen tam na tréninku zkoušel, s ním mám maximálně tak kolo a chci si zastavit. Vlastně už loňskou sezónu tady Martin přemlouval na to, ale vlastně mě bych na to neměl a pak bych zkusil na tuhle sezónu znovu vlastně. A jako, trošku mě to baví, jsem tam s tím bojem, že bych to nejradši nechal, že bych ukecal do takového těžkého sportu. Je to teda těžší jak hokej, jo? No, tak to máš půl minuty, hraješ, pak si zvykneš, odpočíváš, tady jedeš tady 15 minut, pak to tak dopadá. Jo, co by si teda řekl, že to je na tomhle to nejtěžší? Ta fyzička nebo to? Fyzička, všechno. Tady já tam málo kde si máš odpočinout, tam aspoň sedí mrzák, že? Jo, takže jako chci říct, že teda při hokeji si, já nevím, dvě minuty dával ze sebe všechno a pak si půl hodiny seděl a tady musíš půl hodiny dávat ze sebe všechno a dvě minuty si potom můžeš sednout, jo? Je to obráceně, no, právě. Jaký máte ambice pro letošní rok? Povídej řidič. Nejvyšší, ne, samozřejmě. Tak jak to dopadne, to dopadne. To je jedno. To jsem chtěl slyšet, říká ty nejvyšší, tak to je správně prostě. A dneska, jak to vidíte, dojeli jste druhý, tak v tom dalším rozjíždce. Musí být lepší, no. Tak Martin asi na to má, tak spíš ho brzdím asi já, že tam po těch třech kolech je to takový pro mě už těžší, že už tam na to taky má, akorát to ještě neví. No. Takže ještě na tebe nekřičí přijde, jo? Ještě, no, spíš ho ještě, na mě. Říkám, na tebe nekřičí přijde ještě teda zatím. Ne, zatím ještě ne, no. Ještě netroufám. Ale poradím je dobře, šikovnej. Dobře, tak jsem rád, že vám to vychází, ať teda se vám podaří i ta druhá jízda a budu se těšit v dalších závodech do Stříbra. Přijedete? Určitě. Tak jo, tak se mějte hezky, ahoj. Ahoj.